Zdravím dámy a pánové. Já jsem Vítek, dnes jsem si pro vás připravil své první video. Jedná se o historii polského dolu na uran pod Gorze. Poblíž Kovár. Součástí dolu je turistická atrakce. Uvnitř dolu se nachází v dnešní době muzeum těžby uranu v dole. Důl vypráví příběh z dob komunismu světý s těžbou uranu v polských dolech. Také vypráví novodobou historii těžby v okolí Kováru. Těžba v okolí Kovár sahá více než 800 let v minulosti a je spjata s těžbou železných rud, stříbrných rud, měděných rud a uranových rud. Avšak náš příběh začíná až v letech 1950, doražením prvních průzkumných vrtů o rok dříve. Psal se rok 1950, když se začalo razit poblíž potoka Jedlice v horní části údolí, kde bylo objeveno ložisko uranové rudy. V místě nálezu se začalo razit štola číslo 16. Od září 1950 byl prováděn průzkum a následná těžba ložiska. Ke štole 16 přibyly štoly 17, 19 a 19a. A dále byly přiváděny šibíky, což jsou svislé šachty. Jednalo se o 2, 3, 4 a 5. Hloubka hlavní štoly byla 535 a vstup byl ražen na nadmořské výšce 800 metrů. Ložisko bylo těženo 8 let do hloubky 700 metrů. Vytěženo bylo 196,5 tuny čistého uranu. Hlušina z dolu byla dopravená jako stavební materiál na silnice. Avšak každý příběh má smutné části a tak se nám roku 1958 důl uzavírá. A to do doby, než bude otevřen jako radonové inhalátorium roku 1974 a uzavřené v roce 1989. To jsme však přeskočili nemalou část historie, proto se musíme vrátit do roku 1969. Píše se rok 1969 a důl pomalu chátrá. Avšak teď přichází zvrat a důl je opět otevřen důlním podnikem Kováry pod Gorze. V důlních prostorách začíná velká údržba a nemalá rekonstrukce. V dolu se začíná budovat radonové inhalátorium pro lázně PP Uzdravisko Čeplice. Během přípravných let 1971 až 1972 bylo vytěženo posledních několik tun uranu a ten byl odeslán do zpracování. Jednalo se o jediné radonové inhalátorium v Polsku. Důl opět upadá do zapomnění, a to až do rekonstrukce a znovu otevření v dnešních letech. Dnes je možné jít se podívat do štol 19 a 19a. Dále se v dole nachází nejhlubší místo pro potápění. Nejhlubší ponor byl uskutečněn v roce 2015 a to Michalem Rachkavským. Tak tohle je konec historie dolu pod Gorze v Polsku, určeného na těžbu uranu a dříve na těžbu železa a mědi.
Důl také měl 15 podloží, dnes už jsou většina z nich zatopená. A jediné, které nejsou ani zatopené, je to, na kterém jsme my, a pak ještě jsou 2 nad námi, jestli se nemýlím, jestli to dobře. Pak ještě, no většina dolů je zatopená, no to se říká. A v dolu jsou samozřejmě větrací šachty, ale v dolu nebyly výtahy. Takže v dolu se všechno tahalo rukama. Nebyly výtahy. Na konci prohlídky je takový menší překvapení, takže jakoby těšte se na konec videa. Nakonec je to tady. Je to tam ale blížím se k konci, já doufám, že video se vám líbilo. Díky za sledování. Zatím já jsem Vítek, já jsem tady s vámi. Díky. Já jsem Vítek, tohle byla historie Úhrnového dolu. A zatím rád jsem tady byl s vámi.